Pojď, máme tady naši krásnou oblíbenou Monču, která stále nepije. Chválíme ji, ač tedy mi... Ne, bohužel. Matuš, vodku, má vodku. Co si takhle o ní myslíš? Ne, to počkej, co si o ní myslíš o ty voce? Nic, nechci ani vidět. Jo? Já jsem nechal stále vodku za hodinu. A to je tvoje značka, ne? A třikrát destiléne. Destiléne. Hele, jdeme teda za Simčou, která vlastně říkala, že ji nevadí na kameros. Ale ona mě říkala spíš, koho bude zajímat můj příběh. Já si myslím, že tvůj příběh je zajímavý, protože až lidi uvidí, jak tam sedí. Jako, můžu říct, že mě je trošku líto. Než jsem, batok si dá na to, na záchod, nebo nevadí? Ne, nepromokavý? Jo? Nevím, uvidíme to za chvilku. Jo? Takže a já pak budu těžit s Mončou, jo? Monča bude sbírat? Polínka? Nemusíš, klidu. Pozor tady na to jsem uklous. Takže dáme cíga, dáme jí představení fanouška. Myslím si, že i ta vodkost bude taková docela dobrá všimná na začátek, víš? Ač teda víme, ale co máš dělat prostě? Herci chtějí chlas, co máš dělat? Tak to. Simče na ulici, protože je chlastá. Půjdeš, promiň. Nic jinýho prostě oni, no. Si neocenuje viac. Jinak ale sedu, jo. Fakt až to uvidíš, tak... Jako toho člověka, jako je mi líto. Víme, že může se to sama a tak dále, ale... To sleduj to, kámo. Vidíš to? Simčo, jdeme! Mám tady teda, jo? Mokrý stanu. To už ani není stan. Simčo, to už ani není stan. Tohle to. Tak, nelekej se, vedu sebou ještě fanouška, který má pro tebe dárek. Což já jsem ti říkal, že jak to funguje. Dám ti boty, Simčo. Každopádně, počkej, já musím tu rýmy. Takže, zdravíme Simču. Tak, můžeš nám teda Simčo ukázat. Kterou jsme vlastně vydávali ve videosákách dříve ještě s Michalem. Simčo, teď jak tady ležíš, já ti řeknu úplně na rovinu, mě tě je obrovský líto, Simčo. Toto máš mokré. Jo. Tak počkej, já se mi rozepnu. Já nevím, já jsem myslel takhle brosový, že by se stalo na chvilku ořádně napadl, já nevím. Simčo. Tak, zdravíme teda Simču a já se budu třeba... Čau. Toto je teda fanoušek, já jsem ti říkal, jak to funguje, jo? Jak to funguje. Teď fanoušek přišel zrovna jakoby za, protože to je videa, přišel za, a tě tam cíga, za Monču a za Liborosem. To už je tvoje celý, už je tvoje. Já jsem nepila, i nepamatuju. Tady máš boty, Simčo. To je teda od fanouška, já ti dám ještě cíga. Simčo, je mi tě teď obrovský tady líto, protože tohle to není k životu, ty jsi tady pod mokrým stanem. Čistý ponožky, prosím tě. Já vím, a... Dítě, já ten nohy zase, kluku mě budu... Mončo, já jsem blbej. Tady jsi vedle Monča. Co ale s tím člověkem máš plán, protože tohle tady fakt není, a ještě zapalovač. Jo, díky. Není to v životu tohle tady? To teda není. Teď ten stan vlastně úplně i spadnul, víš co? To se rozlomilo nějak. To vůbec se nedrží. Simčo, ty už ani nejsi ve stanu, to už ani není stan. No to není to už ani není stan. To už není stan, Simčo. Tu bundu máš taky mokrou? Tyjo. Co jako teď hned vymyslet, Simčo? Já teď budu těžit dřevo, ty možná slyšíš tu motorovku, to jim tam těžím já to dřevo. Jo. Oni mají no jasný. Já teď mám motorovku, jim prostě pomáhám. Tohle je fanoušek, toto je teda Matuš. Ne Bohuš Matuš, ale Matuš. Jo. A ten vlastně za nima přišel, přinesl jim nějaký cigarety, dárky, protože takhle to funguje. Uh-huh. Pak třeba samozřejmě fanouškové pomáhají a tak dále, jo? Jo. A tady máš ještě zapalovač a to? Jo, děkuji. Nemáš zač, Simčo. Já jsem ráda za každou pomoc. Perfektní, takže teďko, no, já teď zkusím něco vymyslet. Teď aktuálně, co vymyslet dneska? Simčo, tohle, ty jsi mokrá, Simčo. Já jsem máš mokrý... mokrá stuhla. To je to není... A ty bys nemohla jít k tomu Milhausovi, do stanu, on bys tam nevzal. Tady dopředu, k tomu Milhausovi, můžeš chodit? No co ne, viď, ty když to takhle mrzne. Mně teď napadlo, že ty až jsi docela kosu malinko, za kusy, klidujem si boty, že bys aspoň tam se jít dopravila, do toho stanu, abys nebyla, to už není tohleto nic, Simčo. To není nic, to není ani stan. To je hrozný. Teď vymyslel, mě je tady obrovský líto, že tady teď seš v tomhle tom hnusu dešti, v noci bude zase mínus. Simčo. Myslel, že to na našich už jako nezvládnu, že bude konec. Ty to nejsiš tak stará a seš prostě úplně na pohodu. Já když jsem tě potkával, Simčo, tak já jsem myslel, že vůbec nejsi na ulici. Michal jsem tady potkal vícekrát a na něj se nemůže spolehnout. Ten všude po záchodě se jakoby ořejvá, je hotovej. Nevím.
Víš, jak jsme se potkali, já jsem normálně nevěděl, že jsi vůbec na ulici. Ty prostě jsi i na pohodu, když se navoluješ, tak vypadáš, jsi i jakoby pěkná ženská. To asi víš, jo? Jsi tady takhle s tím, co sedíš. Já bych ti rád pomohl, máš nějaký nápad, já bych ti pomohl. Já tě tady nechci takhle nechat. No jedině ten bycenat, to scháním pořád. Byt, za prvé, byty nejsou, to je jedna věc. Byt, tam většinou chce nějakou kauci. Kauce a pak se platí nahajem. Jo, na kauce já mám, jsem se ušetřený. Já čekám jenom na to bydlení, paní doktorka moje taky. Tak stačí rychle si vymyslet třeba jenom ubytovnu. Pokud bys měl peníze, tak já mám konekce, já zavolám. A možná i dneska bych zařídil ubytovnu. Jestli na to jsou peníze. No ano. Máš na to peníze? No tady u sebe ne, že jo? Já s tím nepočítám takhle dopředu a peníze u sebe mám zákaz. To chápu, ale máš jako, že k dispozici nějaký peníze? Počítej, že na měsíc to bude stát nějakých 4,5 tisíce, samozřejmě by tam jsou třeba 2-3 lidi na pokoji, to asi víš, že to funguje, jo? Když byla sama, tak to je drahý, to je třeba 9, jo? Jak to vymyslet? Samozřejmě já ti klidně můžu zaplatit, jako když teď weekend, já s tím nemám problém. Zaplatím ti weekend, to je prostě 300 korun. Kluď nepřispajem a já to zaplatím. Vidíš, tady máš fanoušek. My s tím nemáme problém, Simčo. Jo. Já tě teď aktuálně nechci Simčo nechat, jo? Ač neznám úplně tvůj životní příběh, ale nechci tě tady nechat v tomto mokru. Simčo, to není k životu. No to není. Jo, mi si pak si to, vem si to, ať mě to nenamokne, na ty boty, a si vezmi si, hele, to mi vždycky říkal majster, ty zase neznala, jak prostě nadstejdeš od nohou, tak jsi hotová. Já bych to říkala babička pořád. Tak prostě končíš, nohy, močák a hotovo, nehledě na to, když je mráz, tak omrzlený, že jo, to jestli víš Monča, co má s tou nohou. Hmm. Ty máš i hůlku, koukám, no. No. Já nevím, jestli třeba teď aktuálně, mě napadlo, že by ses oblíkla, vzala by si boty, ponožky. A že by se aspoň přesunula teď do toho suchého stanu k Milhausovi teď a já bych začal něco vymýšlet, dal bych ti třeba ještě něco, nějakou bundu bych ti třeba dal. Kalhoty, to myslím, že je tam mám sasmin. Tepláky máš taky mokrý? Taky. Tak já bych ti dal i čistý jakoby hadry. Že jak se stanoví, co to je tady namočený všechno? To není stan tohleto ani, to už není stan. To já jsem včerkou koukala tam takhle vody, no to říkám, no tak to jsem jasná. Simčo, to fakt je to ne, to je špatný, to je špatně. Ten stane, já nevím, jestli pod tou váhu jakoby sněhu nebo čím, to to spadlo, jo. Ale to už je stejně promočený, Simčo, tohleto. Je, to, no, to už je prostě napr- hotový, to je hotový. To je napr- co jsme jako vymyslet rychle. Já si myslím, že to ani dneska ani s ubytovnou by nebyla sranda vybavit. No, jako není to jednoduchý, no. To já říkám, mám nějaký konexel, ale není to prostě jakože na 100%. Tak Simčo, známe se už nějakou dobu, budeme se bavit na rovinu, úplně na rovinu. Máš svrap? No. Máš? Ne, svrap to není, potničky. Máš něco? Potničky. Co to je? To je z tepla do země, jak chodíš, no. Z těch lopeků, že jo. Protože samozřejmě pokud máš tohle, tak to ani na ubytovně, ani nikde, víš co, to je prostě v trapu, víš, o to se mi jedná. No. To ti nikdo nikdy nevezme, víš. Já vím, že prostě jsem si měl problém, to neříkám mezi nima, prostě lidi na ulici to prostě mívají, že jo. Což je prostě, to ne, tak je. Ne, to já jsem vyléčená, jsem přišla s lékem. Já vím, že jsme právě na něco. No, to bylo dvakrát asi. I ty, jako třeba ty vši, to není takový velký problém, že jo? I ten srap jakoby není takový velký problém. To se dá vyléčit těma masičkama, ty víš, jak to funguje. Hm. Ale jakože tak jsem to myslel, že třeba teď, co teď vymyslel, jakoby teď. No teď je na to prezud. To musí první, to jasný, to je přinesu. Ale že by si teďko přesunula aspoň k tomu Milhausovi tady do toho stanu. No určitě. On tam vezme ten Milhaus. Já nevím. Kdo to je? Jak za tebou chodí, ne? Milan. No. No chodí tady za tebou tady, ne? Jak tady má ten stan? No, asi jo. Takový vyšší, já nevím, kolik může být, 60. No, nebo jak se ten tady ocitla? On ti to postavil, ne? Ten Milan ti to postavil? No, když to byl ten, jak se jmenuje? Michal. Říkaj, tvůj Michal tady byl? Ten ti to postavil? Ha. Tvůj Michal? Jo, tvůj Michal. No, při chvilku odešel a že někam, já nevím, kde to zase... Tvůj Michal z Horí? No. Když jsme ho vyhazovali, to dva nebo tři dny na záchodě byl? No. A co tva šel? To je možné, já vím, že jo. Ten ti tady postavil? Jestli to postavil, tak to nevím teda, ale mě jsem zavet a už to bylo postavit. Čo, a my jsme to postavil tady ten, jak je nahoře, Milhaus. Tak ano. Já nevěděl, že tvůj Michal.
Jo, to můj Michal. A on sem přijde? Možná, že jo, no. Já nevím právě. Já myslím, že tady ten ze zhora. Že Míša když nic dopředu neřekne, prostě zmizí a... Jo, jo, a ty jsi právě myslela, že včera, to, že to jsem já, že to je Michal, jsi myslela. Jo, takhle. Jo, on ti to tohle postavil. A kdy tady byl naposled? Dneska tady byl? Jo, byl, no. A odešel, já nevím, jak je to dlouho. A on tě viděl, že jsi tady v tom torzu stanu jenom a odešel? No, odešel. A nechal tě tady? Jo. Jo, takže takhle, to je Michal. Dobrý. Takže on se sem vrátí. No tak to je jedno, jakože kdybys byla, tady nebyla, že jo, to asi se tak můžete potkat, ale přece nemůžete tady být v tom mokru, Simčo. Já vím, to je hrozný. Dokud já ti dám ponožky, boty, přinesu ti nějakou bundu, co tam mám aspoň, nevím jestli úplně se kalhoty, ale... Já jsem asi vytáhl, jsem se nechal doma tam ty zeplíce, safra! Jsem dal teď Monči a Liborosovi, víš, dvoje. Já jsem asi vyjadřoval, že úplný kufr šel, prostě já tam mám plno věcí. Ježiš. Zmrznoc. A ty bych tě jakoby ustrojil, že bys třeba šla jako na chvilku třeba sednu na nádraží, do haly? Víš, že tam chodí a jo? Mě už jsou takový kláklý. Já vím, no. Když se objevím, tak ven. Já vím, no. Ale jakože tady přece, to je to hosto tady. No. To není, ten Simčo. Prosím tě, jestli můžu poprosit, vem si ty boty čistý, jestli budou. A dej si hnedka čistý ponožky, to si dej. Jo, tak. A já teď půjdu ještě do auta, přinesu ti, Karlo, ty máš mokrý, jo? Tak nejsou zrovna. Karlo, ty si podívám nějaký, a tu bundu máš mokrou? Taky, no, je promočený. Jo, a máš to až na tělo, promočený? Au, jo, já už jen ho poposadávat, tak jen byly kosti, víš co? Takže tady sedíš takhle celý den v celé té pozici. No, teď jo. Co vymyslet? Rozmyšlám. Hele, já ti tady nechám, si vlíkni se. Co je? To bolí, víš co, na ty kosti, jak jsem úplně zhubla. No jak tady dlouho sedíš, Simčo? No pořád. No já jsem tě tady viděl, je to asi... Tam se lehnul. Ale jak dlouho tady seš takhle? Já jsem tam tady byl prázdný před svema děma nebo čtyřma. No, jo, teď já jsem tady chviličku. No. Takhle to nejde prostě. Tak se to přetáhnu přes hlavu toho. Ale to už je není nic, to není ani... To je spíš jakoby na ovtí, že to je mokrý, Simčo. Já vím, to je celý mokrý. To už je jakoby k ničemu. Spíš se z toho jakoby vysoukej. Takže já se dám tady... Dej si na kuráž. Můžeš malinko jít dopředu, ty, Simčo, protože tady to je otvor a ten už se dál nejde. To jsi mokrá, komplet, no. To jsem nic. Já to nechci hejbat, protože mi to hrozně bolí. Simčo, jenom teda, já teď jdu pryč, přijdu za chviličku, jenom si to přelíkni, prosím. Přinesu ti ještě nějakou bundu, něco ti přinesu, jo, Simčo. Jo, a ty jdu to vymýšlet, jo? Jo. Tady máš ještě jednu berličku, víš o tom, jo? Jo, jenom si Simčo, vem si ponožky. My teď zkusíme ještě něco s fanouškem vymyslet, jo? Jo, budeme vymýšlet. Zkusíme se poradit ještě to. Ty jo, fakt to jste, ty jo, Simčo. Jo. Chápeš to? Viděl jsem veľa, ale to je strop. To je strop, tyjo, kámo. To je strop. To je lupiči, jak to celo namatá. To je kámo strop. To je strop. Nějakých kompletů urofocená. Jako hej, ale ono se nepohne tak ona tu do týždňa. Nemůže jít, takže to je úplně jinak všechno. Nemůže to, nemůže... jít k Liborosovi, protože mě ještě to byla vteřivý nápad jít do Jack House, ale ona je v kompletosu a jestli má nějaký potníčky a já tomu můžu věřit a nemusím, víš co. Tyjo, to je fakt jako hodně špatný. Na první, co jste viděli, tak máte na povodce. Ano, je to Liborosový alkoholik, ale aspoň vidíte tady tu realitu, to je teď ta realita, jo. Já jsem si myslel, že vlastně od něj, protože oni jsem si vedl, víš. Takže to jako úplně, to mění situaci. To všechno mění situaci, mládeži. Já brám boračku, má poradně. To má. Neslechni se, já jsem tady uhodil záda, ale minule. Tak všechno mění situaci, všechno je jinak. Mládeži, všechno je jinak. Jak se říká, všechno je jinak. Oni tam dovedl ten Michal. Michal tam dovedl. Ale ne, vůbec, ona ho nezná tohohle, Milhouse. Milhouse mi říká, že tam dovedl. Milhouse ti říká, že tam dovedl? Ještě včera jí nesl jídlo. Jo. Kámo, ona má bramboračku v hlavě. Ne, čisto. Jedna věc, bramboračku, mokrá. Sedí normálně. Není to voda. Pochcela, nevím.
Dali jsme jí prostě tu vodku a tak dále. My jsme měli přinést ještě nějaké oblečení, to je jedna věc. Já jsem se zeptal na ten svrap. První jsem se zeptal, vy jste mi řekla, že to má prý potníčky a opesej kůže. Dobrý. Budeme to věřit, až byl prezident. Jo. Nemůžeme riskovat, aby ona sem šla v žádném případě. Ne, no, to má určitě srap, když se někdo. Já vím. Ne, to jsem jakoby to byl plný nápad. Že mi jakoby blesko v hlavě, samozřejmě sem, třeba na chvilku, nebo na chvilku se uřád do Jackhouse, ale tohle to ne, je v kompletosu. Já jí přinesu nějaké věci. Sedí tam, to není stan, Mončo. To je prostě jenom torzo, ona je promočená a sedí vlastně jenom po takovým kousíčkem toho stanu takhle. To pak to má na hlavě hodně. Chápeš to? To není stan. Má prý peníze, ale někde, výhledově. Ona nějaký... nemá občanku, ona nemá doklady. To je všechno divný. No, tady byly holky z Dyňaku, ne? Nemá no, doklady. Ty tam nechtěli jít ani. Ztratila. Řekli, pomohli jí, už jedám... teďka na ní serou. Já jedám v oblečení, teď já jdu ještě do auta. Já pak dneska budu těžit. Aspoň na ty oblečení. A co teda s ní vymyslet? Jako kdybych tady měl aspoň nějakou, víš, jako nějakou plachtu suchou, že bych na to dal nebo něco. Tady není, jo. To není stan, to prostě je... Bohužel to zkusím vymýšlet a ještě do auta. Najdu se tam prostě, budu mít, jak se převlíkne. Řeknu to na rovinu, ač je jaká je, já ji prostě úplně neznám. Tak mi to prostě líto. Je mi tam líto, já takhle sedím. Ty má v té vodě. Čichy mokrá. Zámky, či co to je. Jo, to kletu. Má takhle na sobě tohle to daný. A takhle se klete, ne? A dostane zápal. Co teď ale s ním myslet? Já jsem říkal, že si vezmu ponožky, boty, dám nějaký tepláky, něco dám na sebe. A až třeba jde jakoby na nádraží. Tam mi třeba jakoby vyhoděj. Tam mi vyhoděj. Ale aspoň se projde a půjde třeba, uvidí tam nějakého jiného herce. Jak to dá, když nemůže chodit pořádně? Tak nějak jsem došla, ne? Já nevím. Tam to jako nemá k životu. A já teď aktuálně co teď mám vymýšlet. 100% by měla lepší ten druhý kryt, co je tam volný, ne? Kde? Tam, jak je ten. To, tak to máš fakový full version donášková služba. To by si musel full version donášková službu dělat. Tak si k těmu nevezme nikto, možno kej se prezvěkla do piči. Ale... No jako ona by tam mohla ona by tam mohla jakoby dojít na to nádraží. Ať se rozejde, taky tam sedí. No to jak se nerozhybe, tak ostatně tam sedí, to tam týžden a poni. Takže teď bohužel mám tu tady zkusit něco vymyslet, dát úplně nějaké věci. Tak budeme těžit, takže já dneska trošičku možná dám i do, vyprnu se na hrádek. Tady neuteče. Bohužel mám nechci vědět, musíš to předvědět. Kamera střih radši je. Tak a zkuste, jestli vás něco napadne. Jako kdyby se hledala plachtu třeba. Když teď něco narychlo, aby nebyla mokrý. Víš co? Poslouchej. Teď jsme jí dali vodku, víno, vezmeme. Víš co by bylo nejlepší pro ní? O 180% lepší, kdyby došla po ten první most tady. Tam jak byla, že tam by byla, ne? Tam by byla. S Michalem, ne? Aha, jo, to máš pravdu. A jde po ten most, kde vlastně na něj bude pršet, sněžit. A něco bych se měl pod sebe. Já objedu končíky a něco bych vyfáral. Točí kartony, ne? Nějakou, něco takového, jak jsem mám sehnal, to? Nebo nějaký koberec, něco víš? Zkusím mi to nabídnout. Ale jak říkáš, dostal teď tu vodku, viď? No. Vodka, víno, to už je půjde nikam. To je jediný nápad, aby šla teď hned, něco dát, aby tam si lehla. A třeba něco vymyslet. Ač tady nevím úplně co. Tam nás jako pod mostem určitě. Tam nás to je ten stav, ten tam stál. Ten stav, no. Pod nohou voda mi valila a ona. Tam mi se ten na to. Vidíš, že se zimně zamotalo. Ruky úplně rozmočené, má jaký by si byl týden v vodě. Až jaký si byl týden v vodě. To ty si měla. A měla, proč to prochlastala, prohnala automatu? Proč nešla bydlet? Sociálka jí pomáhala všechno, proč? Ona furt praví, že má nějaké peníze. Ale nemá nic, nemá, lebo nemá doklady. Ona bere ducho, to je pravda, má. Ale nemá občanku, nemá nic, víš? Ona nemá doklady. Ty, ano, vidíš veľa vecí, ale toto, to je masaker. Masaker. Čiapka, bundu, co má na sebe, všetko úplně mokré. To nevydrží. Ona je tam pod kopcem dole, ne? Tu hned pod kopcem, je ta strečka, ta folia tam potiahnutá. Co, já bych jej zaplatil, lebo rávím aj ubytovňu aj na ty dva dny, alebo co teraz, ale dneska 25. Co vybavíš? A ešte keď má ten svrap, či co má, nikde ju nevezme. Tam by nezostalo, ona by vzala peníz, aby šla pryč. Tak nevzala, lebo my by sme išli za večerom, aby sme zaplatili. Áno, ty to zaplatíš, ale... Tak by sa povedalo tej pani alebo panovi, že nejaké peniaze sa nevracajú, nech tam ostanú. Alebo stan je zohnať nejaký. To je všetko také. Jedine prezve sa to a nech ide pod most. Ona nie dojde.
Jako ona to vypiť, nevypije, aj z vína teraz sa napila, tak si len logla raz alebo dvakrát. Že nepila ani vodu, tam nemá nič, absolútne. A zmrzla je taká, že sa klepe, tyjo, ja som ešte nevidel sa tak klepať ani keď máš abstiak. Sila. A stejne, aj keby si ju chcel dať, kde ubytovať, potrebuje test. A dneska ju otestujú, tak Santa Claus. Nemocnici. A tam by ju hneď nechali. Tam by ju hneď nechali. Ja myslím si, že nemocnici je pre mňa najlepšie. No vidíš, ešte aj to je riešenie. Tak, ja myslím, že jo, tak prisahujem. Tu ju dajak, že by došla aspoň sem. Nemocnici. Už tam byla, ležela kolikrát. A jo, tam to bude. Čo najvydrží bez chlastu? Tak to je pre mňa ešte byť v teple, alebo vo vode na dochtaná. Normálne iba sedí a len tú plachtu tak má cez hlavu a zazvyčované to má. Si ani ponožky nevie obuť, ani bod. Ale musí byť mŕtva. Ale ona fakt nevyzerá na tie roky doma. Ako 50 kg. Ona stále tvrdila, že ju tam privezol ten nejaký, že ona má nejakého chlapa? Toho Michala, že ju tam dneska Michal priviezol. Ale dneska, že vraj tam bol, tak Michal za ňou. Aha. Ale však dobre, ale keby išiel za ňou, tak nejde tady okolo vás? No, musíte za ňou. Že dá sa aj sama ďať. Ja, že tam bol ju, nechal a išiel preč. No, už tady je, ona už tam je týden, to už víš. Týždeň, ona pravila asi 3 alebo 4 týždeň. Víc je tam. Říká ten tegl, ten má tady to zbořeniště, ten stán nebo svojej stán. A byl tady, jestli nemáme pro ně něco kýdle, my poslali, ne? No ale keď je tam týždeň v tom, co jsem mi tam viděl, tak to drží dobře. Veci sú tie do nás. Bundu, tie plášky. Ty máš to, jak sa volala tá rozprávka? Medveďogi? Nie, medveďogi. To je do piči. Mackovská? Nie, princezna Zemlehna, ten čert, jak bol to mal to originál. Lepší nemám. Ale to je dobré, aspoň to má suché, ne? A ty jak dlho teraz piva? Týždeň. A to už nie ušlo potom do teba ďalej, ne? Ne. To je furt blíva. Ja som upodila, ja vím, kde už mám to zvíš. A on tam je Milhouse? Je už s tebe Milhouse? Není. Počuješ, myslím, že ona tam je týždeň? No, to asi nebude tak ešte, no, skoro možná jo, no. Myslíš, že když tam vleze, že ho oni vyhodí? Když mu tam vleze? Myslím, že ne. Tak by za ní chodil. Hele, sleduj to, takováhle bunda, vidíš tu bundu termo? Vidíš tu A1 bundu? Tu jsem mi původně chtěl dát Liborosovi. To je termo bunda, podívej. Ale já ti seženu, myslím si, že, jako, že ona teď je v totálu. Co? To je značková bunda. No jasně. Kalhoty dám dvoje. A takovou ještě dám takovou bundu, nepromokavou, perfektní. Půročky má boty, takže já nevím, mami zkusí přesunout k tomu, až se tam lehne. Oni nevyhodí, ne? Ale jak, když on tam loží po břichu. Chceme se podívat, že bychom tam zkusili aspoň přesunout. Vy se mnou? Alebo ještě vraveli to pod most, či bychom ho nedali, či by jej tam no, nebyli. Doprovodit, no. No všude než tam. Určitě, jak ty vodě, tanky, či toto je. Já myslím, on to asi dá, ten Milhouse, ne? Když tak. Milhouse! Jseš tady?
Či podeš mi ten takhle to? Tak se podívám. Jo, to má ten spod. Můžeš tak kouknout tady? Aby mohla zalíst. V nejhorším případě. No. Já si myslím, že ho jiný vyhodil. Doufám, že tady nemá kouz, jo. Žádný ten. No, uvidíme. Je to teď takový to nejřešení. Ono pak ve finále on by si třeba přišel na svý. Podle mě, když... Dal by jo čistňučku, prezvečenu. Že jo? Připravenou. Nabudenou. Chápeš to? Pokud nám by bylo plat. Vy byste mi pomohli, což musí dát jen ten kopeček. A si tam zaleze, ne? No, ne. Ale říkala, že má jenom lupenku, tak jako... Budu tomu věřit. Simčo, jdeme. Máme nějaký nápad? Máme nějaký nápados? No a pokud chceš vědět, jaký? Tak si půjď další dílos. Dílos. Dobingos. No. No, co to je? Voila. Voila.